Ty krás, tak tohle mám teda, to mám taky. A ještě budu muset udělat toho lanturna asi. Ty vole. Tak já už jsem na místě, tak jako vždy v parku v Olomouci ve Smetanových sadech u včelek je tady celku dost lidí, protože já jsem to taková stabilní, část lidí tam bylo 25 nebo 27, což je super, že takhle chodíte na ty turnaje. Budu rád, když teďka o prázdninách budete chodit častěji. Nakonec se nás tady sešlo nějakých 33, zase jsou tady i z Brna, i z Ostravy. Dokonce je tady jeden týpek, já už mám teda jako dvě kole po sobě, za sebou, už jsme něco odehráli. Dokonce je tady týpek, říkali, myslím, že snad z Malajzie nebo co, protože borec má nějakých 200 milionů expů, je teďka v Bratislavě na nějaké pracovní cestě, tak tady prostě objíždí turnaje i v Brně, i v Olomouci, takže jo, hustý. Uvidíme, jak dneska dopadne. Jsou tady totiž i Brňáci, kteří mají nahozenou laťku vždycky vysoko, takže uvidíme. No a já mám první kolo bohužel prohraný. Dostal jsem od Gordyho, od svého učitele na dnešní turnaj. Já jsem totiž neměl vůbec čas kvůli těm zkouškám, takže jsem dneska zase party dělal ráno. Takže Gordy mě porazil, doufám, že to dotáhne co nejdál. A teďka jsem hrál druhý zápas, ten jsem vyhrál a uvidíme, jak to celý dopadne. No a asi vám dám třeba nějaký PvP souboj, nechci tady zase dávat těch PvP soubojů několik, ale aby jsme si ukázali aspoň ty, který jsem vypoweropol za takovou strašnou raketu Stardustu, tak nějaký ten souboj si určitě ukážem. Čau lidi, ještě bych vám chtěl ukázat celou šestku Pokémonů, za který jsem vlastně utratil těch 700 000 Stardustů. Jelikož teďka u sebe nemám kameru, tak vám to chci aspoň v rychlosti ukázat takhle na telefonu. Takže tady si dám RRR, podle kterého jsem to měl pojmenovaný. A tady je jedna z nejpoužívanějších šestek Pokémonů, která byla na Rainbow Cup. Proto to mám RRR, jo, když tak. Jediné, co se tady ještě měnilo, tak místo toho Lanturna se hodně používal i Mantine. Prostě potřebovali jste určitě Venusaura s Flensiplantem, tady jsem všude dodělával ještě i movie, to mě stalo taky další Stardusty. A jo, prostě tenhle moveset. Potom tady, tenhle mě stál nejvíc, tenhle Frail Azumarill. A jo, prostě... Přes 200 000 Stardustů, frajer, taky jsem ještě dodával i moveset, takže tento, ten se mi snad bude ještě hodit v nějakým dalším turnaji, kde budou Water Pokémoni. Pak tady mám Quagsira, kterýho jsem taky ještě dodělával i moveset, potom je tady Lanturn a Charizard, kterýho jste prostě museli mít s Blast Burnem, jinak to nešlo. Jo, a abych nezapomněl, tak tady máme ještě Fortresse, který taky stal hromadu Stardustů. Vlastně Fortress společně s tím Azurillem byli nejvíc drazí. Ty vole, jsem to jako nestítl. Takže dlouho to bude prostě. Pěkně no. Ani ten stone jsem nedal, to jsem musel mít nabít rychlejší. No, mačet spinneru je strašně rychlá energie. To je špatný. Chtěl jsem tě zabít, jo. To jsem musel přesně vyměnit, jo. Ty vole, to bude hodně těsný, kámo. I když nevím, co máš jako poslední, no. To ještě jako vyměnil, jo? Tak to je prčící. Asi to tam mám, ne? Ani nezabíjený ten nerf. To je kant.
Já byl až tak kus jsem. Já jsem se dozvěděl ve 2 hodiny. Nám dostalo toho Orfejku strašnou ránu. No, tam je to neutral damage, no. Co? Hned není, to jsem si měl zajít do toho, do obchodu. Jsem prostě klikl na změnu a hnedka to skočilo zpátky, zase změnu zpátky, pak jsem tam měl, vole, štít a nezměnil se Pokémon, úplně to. Nemáš tam aerofizu? Ano, opravdu. Taky? Běž úplně stejně jak já, vždycky jsem to měl hnedka za tebou. To mě volí bude stát a zhru, to je hrozný. Já chci, aby prohrál. To nebude stát. Ty vole, kámo, teď jsem klikal na ten spell furt. Já nezabil. No ale furt jsem klikal na spell, já jsem měl nabitej dřív, než to tam dal. Měl jsi nabitej hnedka? A mě to taky tak dělalo. Krávo, vole, ale já, on tam neměl Pokémon, ale klikám na spell, na spell, na spell a nic, bude stejně tomu chargeoval dřív jak já. Vole. Jména? Taky mám lak? To už dám spell. Vzal štít? To jsem jenom ukázal. Kámo, ty to nabíjíš strašně rychle za něj. Nechutně, ale úplně. Prostě ty vole, jako. To je nejrychlejší nabíjecí nůžce. Tak jsem tam zase měl, ale zase to nestačilo. Prostě, to je hej,
jsem udělal to rukama. Hej, smaž to třeba. Jo, to je jasně zmazal rukama. Teď jsem docela chtěl vyhrát něco takového. Tak incoming, jo. Tak rychle? Musím nám abyt energii předtím. To nestíhám. Stíhám! A stejně máš asi shield. To máš jenom jiný pomátku, ne? To jsem tu hej. Jsem dostal fakt jako drsně po drsce. Kámo, to je? Co je to dneska za hry? Já se potím fakt za hry. Jakože nic proti hrál, dobře, ale... Teď jsi to měl jako hodně. Teď jsi to měl hodně. Dva jedna, no, já si nic dělat. No dobře. Lepší než minulý, každopádně. Čas. Já se nám padlo i na trhučku. A tady se mi to zřejmě smazalo. A nechci se mi to nainstalovat, já nevím. To si můžeš vidět, to znamená. Taková odnosná. Což je druhá odnosná za Olomouce. Ale tohle, kdybych já někdy udělala 100%, za to zapomenu. Co? No, to je moje. Říkám, 100% bych to tady třikrát denně zapomínala, na těch místech, kde bych to nechala. Jo, nás potáčí, pojďte se. You can show the 200 to je to mám náhledu. To není cena. Suka, byl to tady buzera. A jo! A nech mu tam ten odznáček, víš co? Teď už to nepůjde zachránit. To není moje, to není moje. A popuje ty dvoje, co to tam psalo. Tam je chodný, které z toho škucelo. He was staying on the back all the time before the cover. Best boy. So I hope it will be confirmed. Tak definitivně. Also for now. Sell. Já jsem tam dál, ale bora tu nemám nic, co byste měli. OK, tak chycený, trošku srandy tady, se tady sešlo plno lidí z turnaje. A ještě možná si tady dám trade s tím týpkem z té Malajzie, který má těch 200 milionů expo. Tak uvidíme, třeba to vyjde. Ahojte! Bye bye! Bye bye! Nice to meet you! Nice to meet you, yes. You can do... Dobojovaný, že? Jo. Tak lidi, tohle, tohle je ten týpek z Malajzie, má 200 milionů expu, to je brutální. I just told them you have 200 million. I think the Když tak mi můžete říct, jestli někdo náhodou víte, jestli má někdo víc expu z Prahy, protože z Brna má 115 mega a z Prahy nevím. OK, thank you. Okay. Good. For the video. Yeah. Nice to meet you. From Malaysia. Nice to meet you too. Yeah, okay. Good luck in tournament. Yeah, right. Thanks. Maybe we will see each other time. Brno Olomouc. We will see. Very nice. Bye. Bye. Ciao. Jo, hustý. Tak mám druhého torkoula. Jednoho jsem dostal od kamaráda, to jste vlastně viděli na videu v Praze. A teďka mám druhýho. Už máme i srdce. OK, začalo nám pršet, ale na vás naštěstí nepršelo pod tím stromem, takže cool. A půjdem. Jinak, to jsem vám vlastně ještě neřekl, na turnaji jsem skončil se skórem 3-3 nakonec. Dobrý, není to v minusu, je to fajn. Minule jsem končil myslím 4-2 a teďka mám 3-3. Tak dobrý, no, ale ty kráso, ty stardusty, co jsem utratil, 700 tisíc stardustů v těch pokémonech, za kterýma jsem dneska hrál. Je to raketa, jako no, je to raketa, ale když tak je to mám vypowerpovaný dopředu, na příští turnaje,
prostě to mít do těch 1500 CPček a hlavně jako lidi, do čeho to chcete dávat prostě. Dneska, když už máte Pokémony na max CPčku, tak co s nima, když nejsou ty nejvyšší turnaje, kdyby byly ty turnaje pro ty největší CPčka, tak stejně se tam bude používat jenom pár Pokémonů. A takhle je to nejlepší prostě, no, do čeho investovat ten Stardust. Ale jestli bude příští turnaj, což má být nějaký jungle, jestli bude hodně nových Pokémonů, tak já už mám myslím jenom necelých 600 000 expů, teda 600 000 Stardustů. Tak to nebude. To nebude úplně dobrý, no. Možná už to utratím všechno a pak už nebudu moci na další turnaj, co bude přes příští měsíc. Uvidíme, no, jak to vyjde. Třeba budu moct použít právě ty Pokémony už z minula, protože některé ty typování se přece jenom opakujou. Tak jo, super. My frčíme s kámošem na jídlo a uvidíme se potom někde dál. OK lidi, je to nakonec celkem zmatený, protože já jsem momentálně teďka na koleji a vyklízím tady kolej a poply se mi vajíčka, měl jsem tady notifikaci a je tam och, a takže musíme to vylíhnout teďka, nebudeme na to čekat, když to potom náhodou otevřel nějak náhodou nebo potom se nám to neukázalo, takže zapínám aplikaci, doufám, že tam naskočí těch 9-10 kilometrovek. Já jsem doufal, že to otevřem někde v parku nebo někde v průběhu natáčet, ale teďka je toho dost tady tyhle dny, takže teďka prostě tenhle díl Pokémon Go je takový rozkouskovaný, jo, budete tady mít od všeho něco asi, neuvidíme, jak to nakonec dopadne. Nicméně, zapíná nahrávání máme, jdeme odkliknout, že nejsme v Dangerous Area a popnou nám asi vajíčka, jo, ještě Mudkip Day, OK, dobře, to teďka dismissnem, ale i se nám tam splnili questy konečně, protože já jsem to zkoumával strašně dlouho. Jak bylo to zkouškový, tak já jsem prostě 3 týdny nenatáčel a předtím jsem to ještě taky schovával, takže vy, co sledujete dlouho Pokémoní videa, tak víte, prostě prošlo takhle, ale konečně to můžeme vylíhnout, protože já jsem po zkouškovým tam těch 9-10 km konečně dal do těch inkubátorů, protože jsem věděl, že na to bude čas. Stejně je to dosítaný. Jdem na to. První vajíčko. Dlouho jsme nedali 10 kilometrovky. Fakt, že hodně dlouho. Wow, hustě. Teďka dělám wow, protože já nemám dobrý IVčko na Skorupim a jeho evoluci nemám a chyběl mi v turnaji. Aha, Really Strong, což úplně jako zase nevadí, protože vy nepotřebujete do těch turnajů úplně nejlepší, ale všechny staty má zhruba stejně, takže což není úplně dobrý. Tam je dobrý mít nízký atak, abyste jej vyhnali na co nejvyšší level v těch turnajích. Tak, OK, Ralts. No, vidíme, jaký IVčko bude, ale to mi přijde, že není moc velký. HP, atak, impressive, no. Ještě si u Ralce pamatuju ty CPčka, co je dobrý a co ne. A žádný další vejce, co se děje? Tohle je nějaký divný. Prosím, jako další animace nebudou? Jenom 2 animace na 10 kilometrovky a pak to jako zmizí? Tak tohle se mi teda ještě nestalo. Já se teďka nebudu dívat a skočíme a na ty vajíčka, já se budu snažit nekoukat, prostě vy teďka nebo vidíte obraz a já se nebudu dívat, prostě najdu ty, klikl jsem na posledního, to je ten škorupy. Neviděl jsem ostatní, toto je jakoby první vejce, který se vylíhlo. Viděl jsem poslední 2 liney, měl jsem tam prst na tom, tak snad. Neviděl jsem, viděl jsem škorupy a viděl jsem tam ještě nějaký obrys a viděl jsem Charizarda, který byl dole pod tím. No prostě nevím, který tam jsou, takže si to uděláme takhle to líhnutí, aspoň to nějak občuráme. Tak jo, Škorupio známe. Slakot, OK. Best of HP, no about it. Byl sice Community Day, já jsem v té době nemohl, byl jsem nemocnej doma, takže bohužel nemám shiny, ale Slakot Day má být znova, takže buďte ready. Má to být znovu, protože to bylo pro nějaký špatný, že se neobjevovali tolik. Dratini, ježíš, první generaci tady máme. Really Strong dokonce, no, tak to se nedá nic dělat. Trapinch, zase. Oni jsou to ještě celkem starý vajíčka i některý, já nevím, jestli tady budeme mít třeba i něco z nové generace, nejsem si úplně jistý. Beldumák, klasika už taková. Ono lidi, když už toho Pokémona byl Community Day, tak je to takový jako, no, a i to vajíčko prostě už, i kdyby bylo nějaký vysoký, tak z něho nejsem úplně nadšený. Ale třeba tam ještě bude něco zajímavého. Tak pokračujeme dál. Ralts, není to, ne, to není tam ten. A ten má ještě horší javíčko, jak tam ten předtím, OK. Marýpka, sám tady objevuje úplně stejný Community Day, prostě. Úplně teda, úplně všechny Community Day, tak to myslím. Další, Beldum zase, ach jo.
HP a tak, no about it, ale tenhle jako vypadá dobře a nevím proč. Jo, ona si nemůže mít další atak, proto se mi tam neukazuje přidat atak, ale což je divný, jako mi přijde. HP, atak, no about it, uvidím, jaký tenhle bude mít IVčko. Nevím, proč tady nemůžu přidat ataku. Možná to u Beldoma jako jedinýho nejde, proto mi to nejde, nevím. Další, zase Ralt, to je ten, který jsme se koukali. Takže, tady když dám Uprise, tak to budeme vědět, jasný, to je on. Tady už nový atak přidat jde. A to je poslední. To je poslední, takže tady těchto 9. Nedopadlo to úplně dobře, no. Bohužel. Myslím, že ale trapinčové už tam nejsou v těch desítkách teďka nově, ale úplně jistý si nejsem. Nicméně můžete mi dát vědět do komentářů. Za sebou už je 3 desítky, tam už snad budou zase noví pokémoni, protože tam už by měli být, tady bylo hodně starých vajíček. Nicméně lidi, pro dnešní video to bude všechno. Pokud se vám video líbilo, tak budu moc rád, když tam lupnete like. Pro další videa si určitě zaklikněte odběr, protože vím, že hodně z vás se dívá bez odběru, takže budu moc rád, když na to červené tlačítko kliknete. A určitě sledujte Instagram, byl bych moc rád, kdybychom tam překonali 10 000 followerů třeba do konce prázdnin nebo někdy v prázdninách. Prostě bylo by to hezký, bylo by to fajn. Tak budu moc rád, když budete sledovat Instagram, dávám vám tam hodně věcí na Insta Stories, takže vidíte mnohem víc. A uvidíme se u dalšího Pokémonového videa nebo u dalších videí. Mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau.